Sotva, že se probudil, cítil svou důležitost, jako by všechno záviselo na něm. Když bych tak mohl něco pokázat, nebo napsat přihlášku podepsanou králíčku, nebo zjistit, jakého mínění jsou ostatní. Bylo to pozdné ráno. Právě jsem ho nejdřív k tomu, aby se zabil u mluvy a řekl. Tak dobrá, řeknu to prasátku. A přijdu prasátku a říci. Myslím. Ale se teď mám však navštívit sobu. Byl to takový vůcovský den, kdy každý den říká. Ano, králíčku. A? Ne, králíčku. A čeká, až co králíček řekne. Vyšel z domku, začal nechal do takového jarního jitra a přemítal, co povídá. Nejhodí, že byl dům klokanic a před jejím dorkem byl klokanic. A ten, králíček pospíchal po kraji stokorcového lesa a každou minutu rostlo jeho sebevědomí a brzy přišel ke stromu, kde bydlel Krištofek Robin. Haló, povídám, to jsem já, králíček. Nic se nehnulo, zůstal tedy stát a poslouchal. Všechno se zastavilo a poslouchalo s ním, ale zbyl kostnici velmi opuštěný a tichý a klidný. To je hloupé, odešel. Aha, už zase nová vyhláška. Odešel jsem, hned bude pod práce, hned bude káve. Aha, musím to říct ostatní. Nevím, že tak o tom byla lasa a tak králíček namířil do svého lasa. Thank you.
zastavil se a poslouchal. To si půl prospěval. Láda, láda, čokoláda, lepší je než marmeláda, láda, ale ani čokoláda nemá, nemá na mě sladký med. Ahoj, půl, nazdar, králíčku. Tak co, už jsi zase složil novou písničku? No, tak trochu jsem si složil. Není to nic chytrého, že víš proč. Ale králíčku, někdy to tak na mě prostě přijde. Všechno nešla. Víš, co znamená a prasátko?
zkušenost, když i jsem králiček zná. Haha. Já myslím. Nemyslím. Já myslím, že jsou fialky. Druhý den ráno byla na dveřích Kristůvka Robina Cedulka. Odešel jsem hned tu KN. A proto všechna zvířátka zase, znakem kromě zbrnitého a vnitřového dresu, už vědí, co dělá Kristůvka Cedulka. Vždycky dovolený.